Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Zec s novou hrou, která se jmenuje Rocket League. Podíváme se na to, co je zač, jak se to hraje, kolik to stojí a jestli má cenu se o to zajímat, jestli má cenu to kupovat a jestli to je opravdu dobrá hra. Předně, co je to Rocket League? Rocket League je sportovní lomeno závodní otazník hra. Je to takový... Jestli jste hráli Trackmany, tak kdybyste měli Trackmany a Fifu a tyhle dvě hry měly dítě, tak je to Rocket League. Si můžete všimnout, tak hlavním postavou v Rocket League jsou takováto autíčka. A teď se ostatní můžeme kouknout v naší garáži. Na výběr jich máte hned několik. Autíčka si ostatní můžete jakkoliv upravovat pomocí různých vylepšení. Tady máme různé vzory a tak dále, akorát teda možná asi stišíme trošku. A všechno tak nějak stišíme, protože ta garáž je nějak úplně hlasitá, asi by měli přidat audio na speciálně jenom garáž. Barvy si můžete vybírat, máte dva týmy, modrý, oranžový, pro každý si můžete vybrat speciální barvu, máte miliony různých kol a tak dále, je toho spousta, máte dokonce i takhle ten výfuk si můžete vybrat, když vlastně jedete na turbo, tak si tím každý si tím tak může upravit to svoje vozítko, to svoje auto, jak chce. Epický čepičky, úplně nádherný, super. Fest dokonce, tady od Bobíku z Anglie. Vlaječky, dokonce státní, česká vlaječka tam je taky. Jo, všechno tady je. A jak možná vidíte, tak nikde není nic, jakože, že byste kupovali, nikde není žádná cena, není tam cena ani v dolarech, není tam ani v eurech, ani v nějaký fantasy prémiový měně. To protože tahle hra není free to play, ale je za peníze, stojí 20 euro. A ačkoliv tohle by byla docela ideální free to play hra, to znamená závody, že jo, online závody, kdo by si to nezahrál, free to play. Myslím si, že by to bylo hodně, hodně mega. Navíc ty možnosti k shopu tady jsou. Pšu, ty bláho. Můžete mít fakt neomezeně obrovský shop. A díky tomu prodávat spousta těch blbostí, serpetiček, jo. Vývojáři by se na tom opravdu napakovali. Ale není tomu tak, tyhle ty věci jsou všechny zadarmo, otevírají se vám postupně, jak získáváte vlastně v profilu zkušenosti, víte, že máme 13. level, za chvilku 14. jsem semi-pro, takže jako poloprofesionál v úzovkách. A tím, jak postupně sbíráte zkušenosti, odemkáte nový a nový propriety pro své vozítko. Takže úplně, myslím si, že kdyby to bylo free to play, tak sice těch věcí tam určitě bude o mnoho víc, budou stát sice peníze, ale spousta lidí si je stejně tak jako tak koupí, když jsou to jenom prostě kosmetické záležitosti. Ale je samozřejmě by bylo riziko, že by ta hra byla pak pay to win, protože mohli byste si koupit třeba i autíčko, jo, který je třeba nějak lepší a tak dále a tak dále. Tady ty auta jsou všechny stejný. Liší se teda jenom vzhledem. Nenašel jsem nikde jakoby, že by měli nějaký staty, že by tohle bylo rychlejší, tohle pomalejší, tohle zase by něco víc vydrželo. Ne, na tohle se tady vůbec nehraje. Všechno je čistě kosmetická záležitost. Tak, co tady máme? Máme tady několik položek: Play Online, Exhibition, Season a Training. Začneme u Trainingu, protože tam všichni půjdete, když si tuhle hru koupíte, když ji začnete pořádně hrát, tak tam všichni půjdete. Dáte si tutoriál, dáte si free to play, nebo free play, dáte si goalie, striker a aerial. Všechny tyhle ty položky si vyzkoušíte, vyzkouší hlavně tutoriál, kde se naučíte, jak se to hraje. Goalie, začnete
Naučíte se, jak být správným brankářem, jak vyrážet míče a tak dále. Striker, jak dávat góly. A aerial, jak se s tím hraje vůbec ve vzduchu s těma autíčkama. Tohle co se všechno naučíte, je to tam dobře udělané, můžete hrát až do aleluja, furt si to trénovat a furt si to trénovat. Jsou tam různé obtížnosti, takže opravdu jakmile budete stoupat s tím svým skillem nahoru až do nebeských výšin, tak si můžete zvyšovat obtížnost i u těla z těch tréninkových věcí. Dále pak je tady Exhibition, což je skvělá věc, protože zde můžete hrát proti botům a tak si to úplně vyzkoušet. Jo? Máte čtyři, myslím, že obtížnosti ruky pro All-Star a Unfair, kdy hrajete sám. Hrajete sami, to jsem si ani nevšiml minule. Hrajete sami proti třem protivníkům. A nebo Nobots, i když nevím, 3-3. Možná hrajete s partou. Jo, jasně, můžete hrát s partou, je to možný. I když, jo, můžete hrát s partou, protože lanku, jasně. Protože tahle hra není jenom na PC, ale i na PlayStation 4 a na PlayStation 4 ho můžete samozřejmě hrát ve čtyřech na jedné televizi. Na jenom PlayStation, takže to je úplně krásný. Dále zde máme Season, další taková část pro single player, kde hrajete celou sezónu, celou ligu v podstatě. Vyberete si počet týmů, vyberete si počet týdnů, který hrajete. A postupně odehráváte zápasy a zápasy získáváte vlastně skóre. Škoda, že to není nějak na body nebo něco, je to jenom prostě výhra, prohra. Mohli to udělat trošku zkomplikovanější, trošku složitější. Jo, vyberete si, jestli hrajete 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3. Vyberete si spoluhráče, jméno svého týmu, logo svého týmu a pak jedete prostě. Vidíte, že nám se příliš nedaří, 4 výhry, 7 proher, tragédie. No a poslední a určitě asi nejzajímavější pro všechny, online můžete mít buď to soukromý zápas, anebo si můžete najít jeden tady z online zápasů proti ostatním protivníkům po celém světě. Na výběr je Evropa, Spojené státy, Západ, Východ a Oceánie. Asie chybí. Můžete hrát několik módů, duel, double, standard, chaos. 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3, 4 na 4, 4 na 4 je opravdu už docela masakr. 3 na 3 je krása, to je, myslím si, že docela vyrovnaný. Jeden může být víceméně v obraně, druhý v útoku a třetí, nebo respektive jeden fakt vyloženě v obraně, jeden to tam dělá takovou tu černou práci v rozích a snažit se dostat míč před branku, no a ten třetí prostě vždycky číhat na nějakou tu příležitost. Duel 1 na 1, docela asi hardcore, záležitost už pak. 2 na 2, taky hodně o domluvě. 4-4, jak říkám, těžký chaos. A dále pak máte ranked, tedy jakoby žebříček, kde vždycky dostáváte za výhry body a vy se pak umístíte v nějakým oficiálním žebříčku. Rocket League a opět 1 na 1, 2 na 2 a 3 na 3, vidíte, že 4 na 4 už jsem ani nedali, protože to je docela už nesmysl, myslím si, že tam už je to hodně, nebo hodně, tam už je to dost v náhodě, protože do toho všichni hřežou a lítají do těch míčů jak blázni splašený. Jinak žebříček najdeme v Extras, máme tady oddělený žebříček pro normální záležitosti, pro normální mod, kde navíc si můžete podívat, kdo je nejlepší vůbec obecně, kdo má nejvíc výher. Čeho jsem si všiml, tak se updateuje pomalu. Nevím, jestli to je důvod toho, že to teďka vyšlo, že mají nějaký problém se serverama, protože o tu hru je obrovský zájem, větší než daleko. Ten zájem přesáhl jejich očekávání, proto asi 2-3 dny vůbec nešlo hrát online, teda většině lidí aspoň. Když se totiž podíváme na moje staty, tak já mám 74, kolik mám výher, kde mám výhry? 34 výher, hrozný, 0,46, zaukrouhlujeme to, poměr, to je katastrofa, ale 34 výher, když se podíváme na žebříček, tak mám 16 tady napsáno. Samozřejmě hrál jsem nějaký rank meče, ale těch bylo jenom pár, takže opravdu ten žebříček není nejaktuálnější, možná se to časem zlepší, uvidíme. Góly, nejlepší hráči utkání, savey, že jo, kdo nejlíp bránil na brankový čáře, střely na branku a asistence, všechno si tady můžete prohlídnout. A tady ten ranked žebříček, jak vidíte, tak máte 1 na 1, 2 na 2 a 3 na 3 oddělený žebříčky a taky
není to aktualizovaný zrovna nejlíp. Těch bodů už mám nějakých 500 možná. Takže to je taky třeba brát v potaz. Pojďme se podívat na hru, protože to je asi to, co vás zajímá, to kecání 10-minutový o tom, co ta hra je a takhle. Dost možná někoho nezajímá, ale myslím, že to je docela informativní a spoustě lidem to třeba pomůže při výběru té hry nebo při rozhodování, jestli tu hru koupit nebo ne. Jak jsem říkal, ta hra má stále potíže trošku. Začneme si hledat nějaký meč. Ta hra má stále trošku potíže, co se týče toho performance, toho výkonu, nebo respektive toho, jak se hraje, protože jsou servery těžce přetížený, takže pingy úplně lítají fakt. Občas prostě mám ping 140. Ten matchmaking buď je nějaký divný, hází mi to úplně s někým jiným, anebo je to takový šelijaký. Každopádně, tři dny asi to nešlo hrát. V online módu, protože byly tak těžce přetížený servery, že prostě to bude fakt těžký mluvit. Ne, sakra. Ach jo, jsem ho chtěl otlačit spíš, protože jsem věděl, že to nestihnu zabránit mu v tom. Tento minul, škoda, já jsem ho chtěl otlačit, nevadí. Servery byly přetížený, nešlo hrát online, někomu jo, někomu ne. Bylo to všelijaký, naštěstí teďka už to jde víceméně. Máme jednoho hráče AFK, což je docela problém, no. Tak to není zrovna nejlepší start do zápasu. Jo. Blbec je. Jo. Nacentrovat. A. Jo. A. Sakra. Když mi to počítal jako centr. Uhou. Jo, je to gól. Doktor Z. Střílí branku. Tak, hele, už to někoho připojilo. Jak to, že jim to připojilo? No proto, vidíte to, 204 ping, je to prostě 200 ping, 250, s tím se nedá hrát. Ta hra těžce pak zlobí. Těžce laguje. A, jsme se dostali úplně někam jinam. Ale pracují na tom opravdu pilně a tyhle ty problémy řeší v řádu dnů, jo, takže... dobře to vychytal, už jsem tam chtěl zasahovat. Au, to jsem nevychytal moc dobře. Tak, jestli jste nepochopili stále tyhle ty žlutý... Ty vole, debilní! A budu nadávat asi hodně. Jestli jste stále... Dal jsem gól, nedal, asistenci. Jestli jste stále nepochopili tenhle ty žlutý body na mapě, tak to je v podstatě boost, který můžete sbírat. Je to takový nitro. Za ty malinký bodíky dostanete 12. Vpravo dole to můžete vidět, mám 34 boostu. Za ty malinký body na zemi, tady tenhle jsem třeba, co je přede mnou zrovna, dostanete 12 bodů a... Tady za tenhle ten obrovský rovnou stovku, teda doplných nitro. Těch je po mapě kolik? 3, 6. Uhu. A je dobrý je fakt sbírat. To jsem minul. Sakratička. Tak, tady si zkusíme nůžky. Ne? Ale jo, ale vedle. ty bláho, to bylo nebezpečná situace. Naštěstí jsme to tam ubránili. Vedeme 2-1, zápasy jsou rychlí, 5 minut. Jaj, to on to stihl přede mnou. Jsem byl zase trošku daleko. To jsem nacentroval přímo před naši branku a to nebylo dobrý. A je to gól! Benny střílí gól, 3-1, pohodlné vedení, no pohodlné, je to takový natěsno, ale je to lepší vedení. Ta hra je strašně jednoduchá, co se ovládání týče, máte několik základních prvků ovládacích.
boost levým tlačítkem a sakra. Boost levým tlačítkem myši. Pravým pak vykonáváte tyhle ty skoky. A ten skok můžete ještě lehce jako boostnout tím, že to zmáčknete znovu, to pravý tlačítko. Vyvíjete bum, bum a vyskočíte vejš. Samozřejmě během toho skoku můžete dávat ten boost. Pojď, nahraj mi, nenahraj. Jsem úplně vedle. Tady se plácáme. On se je takovej boost, na který jsem teďka přišel. Já úplně to minu, jasně. Wow. A takhle, dámy a pánové, se střílí vlastní goly. Když se snažíte odpálkovat ten míč zadovkou někam jinam, tak si střelíte vlastní gol. Ostatně, to je myslím, že není to vůbec nic vzácného tady v Rocket League v současné době. Zkusíme to teďka hrát trošku pod zádu. Wow, někdo mě sejmul, jo, sejmul mě a střelili gol. Když dáte boost, přesně tenhle ten, a ten boost překročí určitou hranici, tak jste super mega rychlí jednak. A jednak pokud v tomhle boostu do někoho narazíte, do nějakého nepřátelského, do protivníka, do jeho auta, tak to auto zničíte. Au, ne, tyčka. Dřevno, fuj, ty bláho. Stojím svůj tým asi hodně nervů. Wow. Tak. To ovládání. Wow. Tak to jsem si nedal já, Co to může někdo jiný? Ta hra je strašně intenzivní, ta hra je strašně napínavá, vtáhne vás neuvěřitelně do sebe, prostě. Dlouho, už strašně dlouho jsem nehrál hru, která by mě takhle pohltila. Která by byla takhle jednoduchá. A přitom docela taková jakoby těžká v tom svém smyslu. To je přesně ta hra, která bicycle hit dám, takhle. To už jsem nestihl. To je přesně ta hra, která je jakoby jednoduchá na pochopení a zvládnutí jakoby těch základních prvků, ale strašně těžká na ovládnutí, jo. Takže z našeho pohodlného vedení 3-1 se stalo 3-5 díky mým dvěma vlastním gólům. Ty jsi mi to odpink. Často se můžete také setkat s tím, že vašimi největšími... Ty vole! Ale jo, nakonec jsem to tam nějak dal, ale nevím jak, jsem si to ani nedotkl teďka. Často se můžete setkat s tím, že... Jo, dotkl jsem se toho, lehce jsem se toho dotkl. Setkat se také můžete s tím, že vašimi největšími protivníky jsou vaši spoluhráči. Čtyři, pět, no. Rychle. Jelej, pojď, baby. No a konec. Ale pirátskou čapku jsme remkli. Nakonec jsme byli teda jako v našem týmu nejlepší i přes ty dva vlastňáky, oni se nějak jakoby nereflektují v tom skóre, což je docela fajn. Zde pak můžete dát ready a tady dát najevo, že chcete dál s těmato lidma hrát, anebo odejít prostě. Případně dát rematch, protože mám takový pocit, že pokud dáte jenom ready, tak vás to rozhází pak náhodně do toho týmu opět, že nehrajou úplně ty stejný. Shit, son. Ono občas je těžký, hlavně ze začátku,
myslím, že je nejtěžší odhadnout, kam ten míč směřuje. Hlavně jeho rychlost, jeho dráhu a takovýhle. A mě sejmul, ten míč bych stejně asi nedostal do branky, protože byl úplně shaderem a moc vysoko hlavně na mě. Ty bláho, to mohl být gól. Ne, sakra. Ty bláho. Toho jsem odping teda našeho chudáka. Ale už jsem to nestačil podebrat, abych to zvedl někam. Nahrál jsem mu to přímo. A tady radši počkáme, protože tady není... Je lepší, pokud jedou spíš jenom dva na ten středovej... Víko, vedle, totálně. Ne. Pokud jenom dva hráči na ten středový výkop a třetí zůstane ten, co je nejvzádějc, to brzy rozpoznáte, kdo je tak nějak vzadu, tak pokud ten, co je vzadu, tam radši zůstane, protože může se stát, jednou za čas se stává, že ten míč prostě letí přímo na branku, takhle při tom výkopu. A pak jsou to strašně laciný góly. Že by? Ne! To ani neví jak, ale odpinkl to. Pojďme, hoši, máme na to. Nech mě bejt, Barchante. A vidíš to. Vezmeme si tady bonus. Au. To jsem chtěl jít na druhou stranu, to se moc nepovedlo. Pojď, nacentruj to, Benny! Musíme to dát. Pryč. Ne, sakra. Dobrý, naštěstí na druhé stránce. Na druhé straně, tak, odcentrovat. Dobrý. Uhni. Nacentrovat zpátky. To je představovací video plné. Ty bláho. Ne, s touhle hrou se to opravdu příliš nějak nedá komentovat, možná jsem mohl zvolit formát takový, že... Benny, ty vole! Benny? Sakra, to měl být ložený gól. Formát takový, že natočíme audio a video zvlášť, respektive budeme mít připravené. Ty blbče, Aldhamme, nebo jak se jmenuješ. Ano, a tohle je přesně Rocket League, to jsem nevychytal. Plné nadávek, zvolání a vzdechů a všeho možného. Ty vole. Ne. Vypěkněte to, volové, co tam děláte. 3-0. A tak dlouho jsme se hezky bránili a vytvořili jsme si pořádný tlak, ale nepřenosl kýžené ovoce. Ani snížení na 1-2, na to, že vyrovnání. Já se jenom těším na Rocket League, jak bude růst. Jak se... Gol? Ne, tyčka do prdele. Jak se z Rocket League stane... Tyčka, to skoro. Ty volové! Prosím vás, ne všichni do toho, choďte vždycky do toho míče, ano? Podívejte se kolem, jo? Podívejte se vždycky kolem. Třeba váš spoluhráč bude najíždět z lepšího úhlu. Bude mít možná lepší šanci se trefit do toho míče. Zase vedle.
ta tyčka, břevno, ježiši, šance. Ty bláho, to mi jdu totálně úplně. Ohni Benny, tak díky za boost. Máme jenom tři bodíky boostu. Ne, to je zbytečný. Nejlepší je to opravdu nacentrovat to na tu... Nacentrovat to na tu branku. A ne, jsme úplně pod míčem. Ne, dotkl jsem se toho, myslím, ale... Vůbec to nestačilo. Teďka myslím, že jsem si toho dotkl. Ne, asi ne. Takže já se opravdu těším na to, co se z Rocket League stane, protože ten potenciál samozřejmě pro e-sport a tuhle scénu jako turnajovou, zápasovou a takovouhle, jo, dolar, tak tady nepochybně je, zase jsme byli první, ale úplně to, jedna střela na branku, každý jsme měli jednu střelu na branku, ale nedokázali jsme prostě proměnit. Tak pojďme se odpojit. Myslím, že gameplay stačilo, abychom si ještě něco k tomu taky řekli. Ten potenciál stát se nějakým e-sportem, nějakou takovouhle turnajovou zápasovou hrou, tady nepochybně je, už teďka na Twitchi to má spoustu diváků, už teďka prostě na Twitchi se to umisťuje na předních příčkách nejsledovanějších her a pokud se jim podaří vyřešit takový ty prvotní porodní problémy, které ta hra má, které jsou spojené hlavně s tím, že ten zájem o to je obrovský, je to nejprodávanější hra na Steamu, vůbec to vývojáři nečekali, že by o to takovýhle zájem mohl být, ale je a je to jedině dobře a snad se jim podaří brzy vyřešit všechny tyhle potíže, které zatím mají, ale jak to tak vypadá a jak tak sleduji z posledních dnů, tak postupně polehoučku se jim daří odstraňovat jeden problém za druhým a z Rocket League se stává velice dobrá, stabilní a kvalitní hra, kterou už je samozřejmě i teďka, co se kvality že týče. Takže Rocket League má určitě potenciál, je to skvělá hra, kterou si můžete zahrát sami, prostě v rychlosti, nechcete zrovna hrát něco dlouze, hodinu, dvě, že jo? Nemáte na to čas, chcete si jenom rychle něco zahrát. A Rocket League, jako ty zápasy trvají 5 minut, jsou intenzivní, jak bláze, sami jste to viděli, že můj komentář pak se omezil na pouhé vzdechy a nějaké citoslovce a vole a krávo a uhni. Takže Rocket League je v tomhle smyslu naprosto úžasnou hrou. A 20 euro se může zdát na první pohled hodně, protože pojďme si spočítat, co máme v Rocket League. Máme v podstatě jakoby jeden mod, že jo? Který se různě dokáže upravovat, 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3 a tak dále. 4 na 4 třeba. OK, máme zde nějaký ranked game, nějaký ranked hry, k čemu jsou dobrý, dostanete za to něco, nedostanete nějaký bodíky v nějakém žebříčku, jasně, pokud hodláte se umístit v top 10 na světě, prosím. Pak ten žebříček asi pro vás má smysl, pokud ne, tak je úplně k ničemu. Možná bych očekával, že v ranked by mohli hrát zkušenější lidi a v té standardní verzi zase jakoby by začínali samozřejmě rookies a takhle. Možná bych to omezil trošku ten ranked, aby to mohli hrát jenom lidi od určitého levelu a tak dále, ale tak to už je samozřejmě něco jiného. Máme season, proti botům season. Když se nudíte, když nefunguje online a tak dále, budíš možná, není to špatný. Exhibition s botama, skvělý do začátku, skvělý opravdu, boti jsou hodně dobří, už i na pro obtížnost, tedy druhou, jsou naprosto perfektní a myslím, že tam si, pokud, jakmile doděláte tutoriál a vyzkoušíte si střelbu a obranu a takovéhle věci, jděte do Exhibition, jděte hrát s botama, dejte si 10 her s botama třeba, nebo 15 her, nebo kolik.
Já jsem samozřejmě, jakmile jsem to koupil, dohrál tutoriál, chtěl jsem hnedka hrát online, nefungoval. Díky bohu, nebo díky bohu, no. Bylo to dobrý v tom smyslu, že jsem začal hrát Exhibition. A trošku jsem se tu hru jaksi jakoby naučil, osvojil. Jo, samozřejmě žádný zázrak nejsem, ale kdyby šel hnedka online, bylo by to trošku bolestivější. Samozřejmě Exhibition hrajete proti botům, ty boti jsou často jakoby dokonalí v tom, že perfektně odhadnou, kdy mají vyskočit, že jo, kdy se mají trefit do míče a tak dále. Navíc všichni neběží, nejedou za tím míčem jak magoři, ale to je výhoda toho Exhibition. Online tam všichni, jak jste mohli vidět, vidí v míč boost a jedou do něj, že jo. A jim jedno, že třeba vedle spoluhráč má lepší úhel a ten může trefit prostě krásně tu branku. Ne, oni se snaží prostě trefit za každou cenu a je to, jak když malí děcka hrajou fotbal. Všichni běží za tím míčem. Takže Rocket League, pojďme to uzavřít, kecám moc dlouho. Super. Super, rozhodně doporučuji. I za těch 20 euro je, možná bych by to bylo hezčí třeba za 15, jo, ale uvidíme, co pro nás má ještě vývojáři připravený. Rozhodně jsem rád, že to není free to play, že to není podpoření nějakým shopem za prémiovou měnu nebo něco takového, že nemůžete kupovat nějaký boosty a že nemůžete, že to prostě nemůže hrát každý, že to není plný trollů a no, fuh. Sláva za to, díky za to, že to není free to play a pokud ale máte těch volných 20 euro, pokud nevíte, co si za ně koupit nějakou hru, chystáte si koupit nějakou hru, ale nevíte jakou, Rocket League, rozhodně doporučuji Rocket League, skvělá, perfektně vás to vtáhne a co víc říct, no, jedině můžu doporučit, takže jo, Rocket League, 20 euro na Steamu, a jděte do toho, je to skvělý. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, kde jsme si představili Rocket League a my se uvidíme zase někdy příště, ať už u nějaké jiné hry, a nebo třeba na streamu u Rocket League. Tak čau.